Ducha Svatého, ať je s vámi se všemi. Jezi se Bohu. Drahé sestry, drazí bratři, slavíme pondělí ve velikonočním oktávu a slavíme ho v době, kdy prožíváme velice zvláštní chvíle, kdy nám Pán dává příležitost, abychom se soustředili na podstatu svého života. A tak prosme, aby Ježíš dal každému z nás možnost obnovit radost z toho, co všechno máme. Abychom si uvědomili, že to, co jsme prožívali předtím, než vypukla tato pandémie, bylo často poznamenáno nespokojeností tím, že jsme se dívali do okolí na to, co mají ti druzí. A najednou přišla chvíle, kdy nám Pán ukázal, co jsme všechno měli, čeho jsme si často nevážili, za co jsme často zapomínali děkovat. A tak s touto vírou se obraťme na našeho Pána, prosme ho, aby vstal v našem životě, aby nám ukázal svým světlem správnou cestu, aby nám dal sílu opravdové radosti z toho, že můžeme žít, že nejcennější dar, který nám Bůh dává, je dar lásky, kterou nás miluje On sám a povolal nás touto láskou k životu a kterou nám dává prožívat těch, kteří jsou kolem nás. Svěřme se tedy takto do rukou našeho Pána a prosme ho, aby se stal vítězem v našem životě. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství a dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Pane, smiluj se. Bohu. Amen.
Čtení ze Skutků apoštolů. V den letnic vystoupil Petr s ostatními 11 a slavnostně promluvil k lidem. Židé a všichni jeruzalémští obyvatelé, pozorně vyslechněte mou řeč. Bůh vám dal svědectví o Ježíši Nazareckém mocnými činy, divy a znameními, které, jak víte, konal Bůh skrze něho mezi vámi. A on byl vydán, jak to Bůh předem rozhodl a předpověděl, abyste ho rukama bezbožníků přibili na kříž a zabili. Ale Bůh ho vzkřísil, zbavil bolestí smrti, protože nebylo možné, aby zůstal v její moci. David přece o něm říká, mám Pána před očima stále, je mi po pravici, abych se nevyklal. Proto se mé srdce raduje a můj jazyk jásá. Ano, i mé tělo odpočíne v naději, neboť nevydáš mi podsvítí na pospas, nedopustíš, aby tvůj svatý podlehl porušení. Oznámil jsi mi cesty života, naplníš mě blahem před svou tváří. Bratři, budiš mi dovoleno, abych k vám bez okolku promluvil o pravci Davidovi. Ten umřel a byl pohřben a jeho hrob máme u nás až do dneška. Byl to prorok a věděl, že Bůh mu přísahu slíbil, že na jeho trůně usadí jednoho z jeho potomků. Viděl tedy do budoucnosti a když řekl, že nebude ponechán v pocítí a jeho tělo, že nepodlehne porušení, mluvil o Kristově zmrtvých vstání. Toho Ježíše Bůh vzkřísil a my všichni jsme toho svědky. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
rychle opustili hrob a se strachem i s velikou radostí běželi to oznámit jeho učeníku. A hle, Ježíš je potkal a pozdravil je, ženy přistoupili, objali jeho nohy a poklonili se. Tu jim Ježíš řekl, nebojte se, jděte a oznámte mým bratřím, aby šli do Galileje, tam mě uvidí. Když se ženy vzdálili, hle, někteří se stráše přišli do města a oznámili velekněžím všechno, co se stalo. Ti se shromáždili se staršími, poradili se a dali vojákům značné peníze s pokynem, řekněte, že jeho učeníci přišli v noci a ukradli ho, když jste spali. A doslechneli se to vladař, my to urovnáme a postaráme se, abyste neměli těžkosti. Vojáci tedy vzali peníze a udělali to tak, jak byli poučeni. A ten výklad je rozšířen mezi žiny až po dnes. Slyšeli jsme slovo Boží. Na dnešním evangeliu vidíme, jaké úsilí vyvinuli Židé, aby se zbavili památky na Ježíše Krista. Byli ochotni zaplatit vojákům za lež. A ta lež se šířila, a proto ve skutcích apoštolských slyšíme to svědectví Petra, který říká, vy jste ho rukama bezbožníků přibyli na kříž a zabili. Ale Bůh ho vzkřísil, zbavil bolesti smrti, protože nebylo možné, aby zůstal v její moci. Je to vyznání víry Petra, který do té beznaděje, kterou prožívali mnozí Židé, kteří byli zvyklí na to, že Ježíš konal mocné skutky a najednou ho viděli umírat na kříži, byli zmatení, byli naplněni malomyslností, byli naplněni strachem. Právě proto o letnicích, kdy apoštolové přijali Ducha Svatého, Petr vydává toto svědectví. Ten Šimon Petr, který zapřel svého pána. Ten Šimon Petr, který po zmrtvých stání musel vyznat, že pána miluje víc než ti ostatní. A co víc, že pán ví všechno a ví, že přes jeho slabost ho miluje. Právě to, co prožíváme v současné době, nás vede znovu k zamyšlení nad tím, kdo je Ježíš v mém životě. Co je nejdůležitější v tom, co Ježíš přinesl tomu. My víme, že jako křesťané nemáme obavu a strach ze smrti, protože Ježíš zkříšený z mrtvých už neumírá, smrt nad ním už nemá vládu. Ale co je důležitější, tento Ježíš také každému z nás říká, abychom se nebáli, protože je s námi. A on je vzkříšený a život, a pokud jsme v něho uvěřili, i když zemřeme, budeme žít. Tak celá ta doba, kterou prožíváme, má být rozjímáním nad tím, jaký je můj postoj vůči Ježíši Kristu. Jaký je můj postoj vůči tomu, který přišel, abychom my mohli žít. Viděl jsem takový zajímavý vtip teď, protože i křesťané si dokáží dělat srandu z různých věcí, tak jsem viděl takový nádherný kreslený vtip, kdy Ježíš stojí na okraji hrobu a ptá se, je možné vycházet anebo ne. Je to velice zvláštní situace, zdálo by se nám to směšné, ale reaguje to na situaci, kterou prožívali Židé právě při velkém sederu ze středy na čtvrtek, kdy měli zákaz vycházet, kdy v podstatě nemohli opouštět své domy. Ale my víme, že Ježíš Kristus se nedává omezit tím, co je lidské, že často překročí zákony přirozenosti právě proto, aby oslavil svého nebeského. A to je to, co Ježíš Kristus nabízí každému z nás, víru v jeho moc, která často může porušovat ty přirozené zákony, ale tak, aby to vedlo ke zlepšení života člověka. Když Ježíš koná zázraky, tak je koná u lidí, kteří neměli naději. Žena nemocná krvotokem, která se dotkla lemu jeho roucha, byla uzdravena po dlouhých 14 letech.
vydala celý majetek na to, aby ji uzdravili a nikdo nebyl schopen zbavit této nemoci. Pak stačil jediný dotyk. Ježíš říká, že no buď dobré mysli, tvá víra tě zachránila. Člověk, který byl spuštěn před Ježíše na nosítkách a nemohl chodit, slyší od Ježíše, synu, odpouštějí se ti hříchy. A pak těm, kteří pochybovali o tom, že má moc odpouštět hříchy, říká, abyste viděli, že tuto moc má, vstaň, vezmi své lehátko a jdi domů. Člověk u rybníka Bethesdy, který dlouhých přes 30 let ležel na tomto místě a čekal, jestli se mu podaří jít do tohoto rybníka, kde se věřilo, že když začne voda vřít, tak ti, kteří tam budou první, budou uzdraveni. A jeho tam neměl kdo donést. Na Ježíšovo slovo vstaň, vezmi své lože a jdi, choď, tak stane, vezme tu rohož, na které ležel a jde. Jde do chrámu. Zbudí ti velké pokouření, protože ta sobota. Přeci nemůžeš nosit lehátku, ale on říká, ten, který mě uzdravil, mi řekl, vezmi své lehátku. Slepý od narození. Byl uzdraven a víme, co to u Židů způsobilo. Nejdřív ho obvinili, že si vymýšlí, pak tam přišli jeho rodiče a ti dosvědčili, že byl od narození slepý. A když potom chtěli vidět, kdo ho uzdravil, tak řekl, ano, to byl ten Ježíš. A pak přišlo to, co Židé vůbec nečekali. Lazar byl 4 dny v hrobě, Ježíš nechá odvalit kámen po těch 4 dnech a řekne Lazare, pojď ven. Lazar vyjde. Ta největší rána pro farizeje a učitele zákona. A my si můžeme klást otázku, proč tyto lidé neuvěřili v Ježíše Krista. A odpověď je jasná. Jejich srdce bylo zatvrzené. Jejich srdce bylo prázdné. Ježíš jim říká, vy Boha neznáte, já ho znám. Vy se musíte naučit, co Bůh po vás chce. Říká, milosrdenství chci a ne oběť poznání Boha je víc než celopak. A tím jim jasně naznačuje jejich stav. Ano, vy zkoumáte písma, ale vy jim nerozumíte. Vy říkáte, znáte, znám Boha, ale přesto nežijete podle toho, jak Bůh chce. A to je pro nás velká výzva v současné době, abychom se nad tímto zamysleli. Protože donedávna jsme měli kostely k dispozici. Kostely byly ze 2/3 zaplněné, někde byly poloprázdné, v Čechách byly úplně prázdné. Dnes jsou kostely zavřené, nikdo neprotestuje proti tomu, že jsou zavřené kostely, ale všichni protestují proti tomu, že jsou zavřené moderní svatostánky, a to jsou hypermarkety, supermarkety, restaurace a různé zábavné podniky, protože lidé si zamilovali více temnotu než světlo, zamilovali si více tento svět než Boha. A Bůh jakoby tomuto světu říká, podívejte se, kde je podstata vašeho života. Podívejte se na to, jak jste svůj život prožívali, kolik času jste promarnili v těchto zábavách, jak jste zapomínali žít nejenom sami, ale také s těmi druhými a pro ty druhé, protože jste neměli čas. Bůh dává teďka celému světu tento čas, aby si lidé znovu uvědomili podstatu svého života. Mnozí lidé se zabývali tím, co bylo, protože to je ďáblova taktika. Ďábel často chce, abychom se zabývali tím, co bylo, a abychom se obvinovali za hříchy, které jsme spáchali, a přesvědčovali se, že nemáme naději a spásu. Moje matka Teresa říkala, to, co bylo, je pouštěno v oceánu Božího milosrdenství. Jestliže nad tím stále přemýšlíte, pochybujete o Božím milosrdenství. Pochybujete o tom, že Ježíš zemřel na kříži, že zemřel za hříchy každého člověka, že tomuto světu dal možnost žít a začít znovu. Další lidé přemýšlejí nad tím, co bude. Mají obavy z budoucnosti, ale víme, že na tohle to Ježíš odpovídá. Ve chvíli, kdy hovoří o tom, jestliže váš syn vás požádá o chleba, vy mu přeci nedáte štíra, jestliže chce vejce, nedáte mu hada. A pak říká, jestliže vy, ačkoliv jste zlí, dáváte svým dětem dobré věci, což teprve váš nebeský otec, to
který je na nebesi. Ježíš říká, jestliže budete přemýšlet nad tím, co bude, a budete mít obavy a strach, tak pochybujete o Boží lásce. A nedáváte té lásce šanci, aby vstoupila do vašeho života. A Matka Teresa pak říká, víte, Bůh nám nechává přítomný okamžik. A buď to se budeme soustředit na to, jak žijeme teď, protože už teď rozhodujeme o své spáse, anebo nebudeme žít vůbec. Budeme žít ve vzdušných zámcích a náš život nám proteče mezi prsty. A tak prosíme, abychom si toto uvědomili, aby ta doba, kterou prožíváme, pro nás byla znovu příležitostí zastavit se a přemýšlet nad tím, jestli dokážeme žít teď, jestli dokážeme žít s těmi, které nám Bůh dává, jestli dokážeme být vděční za to, co máme, a jestli dokážeme žít dobře, abychom při posledním soudu byli vzkříšeni k životu. To je to, co nám Bůh dnes nabízí, to je to, na čím můžeme přemýšlet, to je ta obrovská šance, kterou máme, abychom se znovu obrátili a mohli začít žít. Obraťme se nyní na našeho Pána a Spasitele v modlitbě církve a prosme, Pane Ježíši Kriste, náš Spasiteli a Vykupiteli, přijmi prosby, které ti s vírou před Pána. Všemohoucí Bože, prosíme tě za církev, aby její svědectví o živém Ježíši bylo věrohodné a přesvědčivé. Za lidi všech národů, aby poznali radost z víry ve vzkříšeného Krista. Za nemocné, trpící a pronásledované na celém světě, aby je tyto svátky naplnili novou nadějí. Za naši farní rodinu, aby jí pravdivý prožitek Velikonoc upevnil ve svolnosti a lásce. Prosíme tě, Pane, také na úmysl této mše svaté, kterou obětujeme za živou a zemřelou rodinu Sedláčkovou a Juručkovou. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě také za všechny, kdo ošetřují nemocné. Dej, Pane, sílu této služby a chraň je před každou nákazou. Prosíme tě, vyslyš nás. Dej tomuto světu pochopení, že čas, který prožíváme, je čas milosti a příležitost obrácení. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi také úmysly, které ukrývá každý z nás ve svém srdci a naplň si to, co prospěje naší spáse a přispěje k tvému slavě. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane náš Bože, děkujeme ti za milost těchto svátků, dej, ať nás provází i do našich všedních dnů. Prosíme o to skrze tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje Bůh po všechny věky věků. Amen. Thank you.
zalíbila Bohu, Otci všemohoucí. Klademe Bože na oltář tyto dary a prosíme tě za všechny, kdo vyznali tvé jméno a byli obnoveni křtem, jen dojdou do tvého věčného království skrze Krista našeho Pána. Aby se nám stali tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on poslední noc před svým utrpením vzal při hostině chléb, pronesl modlitbu požehnání, lámal, dal ho svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydá. Večeři vzal kalich s vínem, pronesl modlitbu chvály a díků, dal ho svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry. Tvou srdce zvěstujeme, bez zkříšení vzáváme, na tvůj život.
ostatním přivedl slávy vzkříšením a posadil po své pravici. Hlásáme toto dílo tvé lásky, dokud on nepřijde ve slávě, a klademe před tebe chléb života a kalich požehnání. Schlédni, milosrdný Otče, na oběť své církve. Je to velikonoční oběť, ve které Ježíš Kristus vydává své tělo a prolevá svou krev, a tak nám otvírá cestu k tobě. Milosrdný Bože, dej nám ducha lásky, ať se účastní na tomto stole, stáváme živými údy Kristova těla. Upevni nás v jednotě spolu s naším papežem Františkem, jeho předchůdcem Benediktem, s naším biskupem Janem a jeho pomocnými biskupy Josefem a Antonínem, emeritním biskupem Josefem Velmistrem Frankem a se všemi biskupy, kněžími, jáhny, s celým tvým lidem, jdeme ve víře a naději po tvých cestách a všude šíříme lásku a radost. Pamatuj na naše bratry a sestry, kteří zesnuli v Kristově pokoji, i na všechny zemřelé, vždyť jejich víru znáš ty sám. Dej, aby se radovali, že tě vidí tváří tvář a ve vzkříšení jim daruje plnost života. Až skončí naše pozemské putování, přiveď nás do věčného domova, kde tě s blahoslavenou Bohorodičkou Pannou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s apoštoly a učedníky, se svatým Gotthardem, svatou Máří Magdalénou, svatou Alžbětou, svatým Janem Nepomuckým, blahoslaveným Karolem, a se všemi svatými budeme navěky chválit a oslavovat skrze tvého syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věku. Společenství se všemi, kdo vyznávají Kristovo jméno, pomodleme se modlitbu, kterou nám Pán Ježíš odkázal. Otče náš, jen si na nebesí, odpusť si jménem tvé, přijď království tvé, buď tvoje vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléba náš vzdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás pokušení, ale zbav nás zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu. Ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem, a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Nebo tě je království, milost i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty řekl svým apoštolům, odkazují vám pokoj, svůj pokoj vám dává. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve, a podle své vůle ji naplňují pokojem a veď v jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věku. Amen. Pokoj Páně přistává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravme se navzájem, pozdravím pokoj. Thank you.
poslaný, kdo jsou pozváni k večeři drahé.
Kristus pás, jasitíš nás velikonoční svátostí. Dej, ať tvá milost pronikne celý náš život, skrze Krista našeho Pána. Boha Otce i Syna i Ducha Svatého.